Už se to zaplo nebo ne? Jo, zaplo. Takže ahoj, vítám vás u nového videa a dneska to bude zase další video s mojí kamarádkou, která se jmenuje... Pojď sem. UFO. Ne, je to... Zase mi zavíráš závěr. Dobře. A trošku běž dál, ať to... No dobrý, jo dobrý. Prostě nakonec toho dřeva. No, takže zase s mojí kamarádkou Eliškou, ahoj. Ahoj. A je to zase úplně random video a chci vám teda jenom říct, že prostě ona točit fakt nebude. Ona si to... Asi ne. Asi ne. Ale ona si točí... Hej, nebuď tak... Prostě, aby se vidět, aby tak dobrý. No a ona točí asi fakt nebude, protože ona se točí pro sebe a nechci to prostě dát na YouTube. A já jsem jí říkala, že to klidně můžeš, to je prostě v pohodě, ale tak jako... Nevím, kdyby náhodou, tak vám... Nevím, tady. Kdyby náhodou, tak vám to prostě řeknu. Je. No, chci se zeptat. Teda, nechci se zeptat. Dělej, než to zase vypne. No, chci se vás zeptat, jestli vlastně, já si teda chci omluvit, ten zvuk v minulém videu, on byl opravdu hrozný, ale jako jsme za to nemohli. Tak opravdu hrozný nebyl, prostě. No tak ne, ale jako prostě musela jsem si dát na hlas úplně hrozný moc bedínky. A pak jsem si tam pustila písničku a teď takový... No prostě... Střih. Ač to, už to jede? Jo. Výborně. No prostě ona ten debil tady spadl. Spadla, no jo. Ale ne jako pečepak, ale jako doopravdy. No a ty bože pak spadl. Tam je hezký výhled. Máte tady hezký výhled. OK, takže to je už konec videa. Chci se prostě omluvit za to, že byl blbej ten zvuk. My si nemůžeme to prostě mobil, to tak usmyslel. Doufám, že tohle nebude blbej zvuk. A... Pojď sem. A tohle je teda konec videa a zatím čau. No, jo. Prostě se díval. Ona to pustila toho pečopáka. Pečopáku? A co si... Co? Nic, dělej. Běž pro toho pečopáka, ty vole. Pečopáku. On je tam a splývá s tím blátem. Vole, vodu. Takže ahoj.